Ahoj, já vás vítám u dnešního videa. Mám tady dneska svou kamarádku Martiulu a rozhodli jsme se pro vás natočit Bean Boozled Challenge. Jsou tam fakt nechuťárny. Vytáhli jsme si všechny puzzleky ven a jsme zvědaví, jestli se z toho nezbyli. Jelikož jsme nejsme ani francouzštinářka, ani němčinářka, tak jsme si to přeložili, všechny ty blbosti, co tam jsou. Takže omluvte, že se budu furt dívat do papíru, protože jako já vůbec nevím. Ale abychom si spravili potom chuť, tak jsme si koupili normální puzzleky. To bude potřeba. To bude hodně potřeba. Takže asi jdem na to. Který si chceš vybrat jako první? Mně je to asi úplně jedno. Tak jdem podle postupně. Jdem postupně. Takže si bereme oranžovou. A buď to budou zvratky, anebo zvratky, anebo broskev. Vzali jsme si hrníčky radši, kam to budeme plivat a máme tady vodu na zapití, takže já už ten kýbl se nedala. Tak dobře, odpadkový koš, aby jsme měli třeba někam blít. Pozitivní výhlídky. Pozitivní výhlídky, ano. Takže já se bojím, že mám Mám broskev. Já mám zvratky, To je sladký. Je to dobrý. Ale lepí se to na zuby, doufám, že mi to nevytáhne plomby. Ježíš, fuj, to je hnusný. To záje s rovnou něčím sladkým. Asi radši necháme na potom. Dobře, tak jdem dál. Já mám ještě tu broskev. Si vychutnávám. No, výhra. No počkej, přijde to vejce. Jo, no, tak to se taky na něj těším. No. Tak tmavě zelenou, jo? To je tady tato. Jo. To jsou buď to suchý z nosu, anebo šťavnatá hruška, jo? Ty ťupkovaný, jo? Ano, ty ťupkovaný, protože já to mám napsaný zvlášť, zelená a světla zelená. To vypadá nebezpečně. Takže suchý z nosu, anebo šťavnatá hruška. Já nepoznám jako podle čuchu, jako jestli to je hnusný nebo dobrý. Tak jo. Fuj. Tak to je hnusný. Tak tohle je neidentifikovatelný, to se Ale nedá je to ničím nazvat. Ta broskev. Fuj, to je hnusný. Ještě jsem si polila kalhoty. Fuj. Máš teda štěstí nebo začátku. No, cítím se jak Pavel u Hogiho. Tak, hnědá, buď to psí žrádlo, anebo čokoládový puding. Já sice čokoládový puding nemám ráda. Já taky ne, já ho nesnáším, já nevím ani čokoládovou zmrzlinu, takže... No já nevím, já mám čokoládu celkově jako normálně ráda, ale že bych měla ráda teda čokoládový puding, to teda taky ne. Ale asi to bude lepší než psí žrádlo. Víš? To voní sladce, to voní přijde... Nevím. To přijde stejně. Asi jo. Dobrou chuť. Tak dobrou chuť. Já nevím, já mám asi čokoládový puding. Ale je hnusnej. Já mám teda psí žrádlo. Já mám takový hodně levný čokoládový puding. Ale je hnusnej. Hej, tak... Jako jednou, jako když jsem byla malá, tak jsem zkoušela jíst psí granule. Takže to chutná nějak podobně. No my jak máme na chalupě kočky a dáváme jim občas konzervu, tak to strašně pěkně voní. Jo, to taky vždycky se říká, když dávám. Ale asi bych to neuchutnala. Mě připomíná, jsem koupala našemu psovi tu nějaká s kuřecím masem. Si žere. No a taky krabička za 60 korun, která je taková malinká. Tak to, když jsem otevřela a ochutnala, tak jsem měla chuť to fakt... Ne, to bylo fakt jako dobrý, protože ten tuňák tam byl fakt jako normální Rio Mare. Ona koupí psovi žrádlo a pak mu ho sní. Když to rozmíchala, neměla jsem po ruce lžičku, no tak jako co? A bagetku rovnou si to natří, že jo? Co máme dál? Bílá. Buď to kokos nebo dětský plenky. Kokos. Když to bude dětský pudr, tak jako taky neřeknu, protože nepoznám to. Jo, utekla. Já nevím. Tak co? Tak to. Mám kokos. Asi. Ty plenky nejsou zase tak myslím. Mám kokos. No mě čekal to vejce. Já myslím, že mám kokos.
Asi jo, mám to. Tak začátek dobrý, tak už ne. Proč mám to hnusný furt? To chutná jak Raffaello. Neštvi. Tak jsme ještě jeden. No, jasně. Bílejch je tam hodně. No jo, těch bílých je tam strašně moc. A těch světle modrých tam je hodně. Třeba ta hnědá, tam byly jenom 3, takže mám vlastně už jenom jednu jedinou. No, vyzkoušet to nebudu. A oranžový máme taky nám zbyly jako 3, bylo jich tam celkem 5. Těch žlutých je tam nejvíc, jako, to je strašný. To jsou ty vejce, že? No, barevnou, jo. Bude mít barevnou, což je ponožky nebo tutti frutti. Jsou ty dva, ty růžový? Ty růžový se ty tečkama. Mám jako s hodně modrýma tyčkama, tak doufám, že to Já mám se zatím jako tam zanajít flek, jako jo. Jako plesnivý, ne? Že ty ponožky stojí v pozoru, jo? Jak je to reklama na to, ne? Na T-Mobile. Vyměňte se ty ponožky, co schovaly. Tak, dobrou chuť. Tutti frutti. Ty vole, fuj! Chutná jak ponožky, ta tutti frutti je dobrá, ale to chutná jak... Žmekačky? No, ale kdybys to zkombinovala s dětskou pastou, takovou tou perličkou. Jo, taková perlička, mňam. Jsem jí dávala. Proč mám všechno to hnusný? Tak jo, tak teďka světle zelená. To je buď to posekaná tráva, anebo citron. Já nevím, co je lepší. Nevím. Zase z posekané trávy budeš cítit jaro. Já jsem hlavně na posekanou trávu třeba alergická zrovna, jako jo. Já na tu proti taky, takže... Tak jo, já jsem třeba tenhle. Doufám, že to když tak přebije ty fruty, co jsem teď měla. Já nevím, doufám, že to třeba aspoň ty ponožky, co jsem teď měla, já to mám mezi zubama, tu peneči. Tak jo. Citron. Pěkně hnusnej citron. Mám asi tu trávu, ale to není nic tak špatně. Nevím, co mi to připomíná, to je jak nějaký citronový bonbon. Bombard nebo... Hele, víš, jak mi to spíš chutná. Měla jsi někdy tu řeřichu? Jo? On tak takový nahořklý. Takže vlastně jíš zdravě. Jím zdravě, ano, jím zdravě. No, a není to tak špatně. Teď jsme si všimli, že je tam varování, ale v němčině, takže... A ve francouzštině. V francouzštině. Aha, počkej, tady nahoře ve francouzštině, tady v němčině. Nevím, jako myslíš, že tam bude třeba jako, což je pozvracet, nebo... Možná jo. Vůbec víš ono. Možná to je lepší nevidět. Tak co? Žlutou. To je buď to zkažený vajíčko, anebo máslovej popcorn. Popcorn. Prosím, taky popcorn. Jsou tady ty vošklivý skvrnitý, jo? No, ty jsou ty, no. Buď popcornem. Buď popcornem. Takže jestli seš vejce, tak já už tady nebudu, jo? Ty jsi ještě nic neměla hnusný, jo? Já jsem hnusný čokoládový puding. No dobře, ale to se bere jako jedno špatně, jedno dobrý, takže ten puding byl jako kdyby výhra. Místo psychožráda vlastně, jo? No, jo, přesně, no, tak jo, tak jdem na to. Fuj. Jestli jste někdy cítili, jak tvrdí zkažený vajíčko, tak pak to chutná. To mě připomíná, když jsme byli tenkrát někde v Jeseníkách se třídou. A učitelka, ať ochutnáme ten pramen, takový ten, co vyvěrá. Jo. Chutná to stejně. Ten člověk do toho kousne a už cítí, jak se mu do pusy hrne ten smrad. Dobrý, už nás čeká poslední fazolka, takže můžeme si pak rozdělat ty sladký, ty dobrý a spravíme si tím chuť. Takže poslední je buď to zubní pasta, anebo borůvka. Modrá. Hej, to smrdí i z toho hrnečku. Proto k tomu nečutám. To mám tak jako mimo. Tak jo, tak borůvka nebo zubní pasta. Já myslím, že Ta pasta by byla, nám to potom vejci vyčistí zuby. Asi tak. Mám pastu. Já mám borůvku. Umíš věžít, jak to je mentol. Ne, ale chutná dobře. Ale hnusnej. Ty máš poslední 2 hnusný, jo? Já mám poslední
poslední celou hru. Já mám poslední z posledních, mám dobrý. To je fakt dobrý. To je pravděpodobnost, že když si dám další bodovku, že to bude pasta. Nevím, jsou tam ještě 4, tak si vyberu. Další pasta? Jo, další pasta. Dobře, tak jo, víš co, jdem si. Borůvka. Borůvka! Jsi musela vzít 3 místo. Jo, no. To je krásný. Obsah hrnečku. No, asi je tam taky mimo. Ale odstup satane, asi tak. Počkej, já jsem utrhla teďkom, co to je. Jsou tam buď to borůvky, kokos, zelený jabko, šťavnatá hruška, citron, mandarinka. Co by mandarín nemohlo být, já jsem četla to první. Banány, tutti frutti, Třešně. velmi třešně. Čeče. A vodní melon. Tak já nevím. Ježiš, to taky vypadá nebezpečně. Co je Jako, ten vodní melon? jako, vypadá to fakt jako zvláštně, takový fakt hodně barevný fazolky. Tak jak tohle. No a ty žlutý vypadají teda, hele, jako oproti tomu ty žlutý vypadají daleko hezčej. Podaj žlutě. Tak jo, doufám, že se vám tohle video líbilo. Já děkuji Martuli, že jste tam byla. A vy mě svoje napište, jestli jste tohle taky zkoušeli, protože je to fakt drsný. Tak jo, ahoj. Ahoj.